Krásný dobrý den, dámy a pánové, je mi velkou ctí, že vás mohu přivítat na letošní konferenci hospodářských novin Top ženy Česka. Jaká je pozice žen v technologických startupech? Já jsem většinu své kariéry trávila tady v Praze a potom v Silicon Valley v Americe, kde jsem pracovala jako lead product designer v DoorDashi a osobně jsem nikdy neměla problém. Byla jsem vždycky souzena za moji práci a lidi mě vnímali takovou, jaká jsem. Kde jsem potom jako dostala trochu šokuje tady zpátky v Evropě, když jsme začali spolupracovat s laboratořema, protože přece jenom laboratoř to je takový víc jako established business, kde jsou ti 60-letí ajťáci, kteří ženu v technologiích nikdy neviděli a tam to trošičku skřípalo. Jako žena ve vedoucí pozici ve výrobní firmě vnímám svou roli velmi pozitivně, ale musím říct, že velký vliv na to má i firemní kultura, v které se nacházíte, které vlastně tuhle pozici vykonáváte. A já, protože mám pod sebou tým dalších lidí, tak se i to snažím obohatit další ženy a rozšířit tu naši komunitu a tu naši sílu, aby nás žen ve vedení a ve výrobních firmách bylo mnohem víc.